Dobrý den, vážení a milí přátelé, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 12. května 2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se proletíme koronavirovým světem, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Jak si stojíme v koronavirovém světě tady u nás v České republice? Celkem bylo prokázáno nákazou 8177 osob, z toho 4738 lidí se již uzdravilo, to je pozitivní zpráva, a bohužel zemřelo 283 našich spoluobčanů. Ve statistice od Johnse Hopkinse z města Baltimore v americkém státě Maryland máme statistiku, kde jsou země s nejvíce nakaženými, vůbec nejhůře, a už po celou dobu, co čtu zprávy, jsou na tom Spojené státy. Bohužel je zde 1 347 881 případů potvrzených nákazou COVID-19. Zemřelo zde 80 682 lidí. Je to strašné číslo a v USA se jedná skutečně o pandemii, zvláště pak v určitých oblastech. Na druhém místě se nachází Španělsko, kde je potvrzených případů 227 436 a zemřelo zde 26 744 osob. Dále na třetím místě Velká Británie, potvrzených případů je 224 332 osob, zemřelo 32 143 jeden člověk. Na čtvrtém místě je Rusko. Rusko se nám posunulo mezi první čtyři. Je zde 221 344 potvrzených případů a zemřelo 2009 osob. Na pátém místě je Itálie. Potvrzených případů je zde 219 814, zemřelo 30 739 osob. Dále na šestém místě Francie. Francie, kde bylo potvrzeno 177 547 lidí a zemřelo zde 26 646 osob. Za Francií je Německo ze 172 576 potvrzenými případy. Zemřelo zde 7661 lidí. Za Německem je Brazílie. Brazílie, kde je 169 594 potvrzených případů a zemřelo zde 11 653 lidí. Na devátém místě Turecko. Turecku potvrzených případů je 139 771 a zemřelo zde 3841 lidí. Na desátém místě je Irán, kde je potvrzených 109 286 lidí a zemřelo zde 6685 případů. Tak to byla první desítka s nejvíce postiženými zeměmi. Na 11. místě je pak Čína, dále Kanada, Indie, Peru, Belgie, Nizozemsko, Saúdská Arábie, Mexiko, Pákistán, Švýcarsko a tak dále a tak dále. A opět zde musím říct, doufejme, že nových případů bude co nejméně a co nejvíce lidí se uzdraví, protože, vážení a milí, my jsme prostě lidé a musíme to brát v širokém kontextu, a ne, že nás se to netýká, protože tady nikoho neznáme,
nemáme nikoho ve své blízkosti, kdo by zemřel, ale bohužel my v rádiu dostáváme ty zprávy o tom, že zemřeli příbuzní nebo známí. A to jsou velice smutné věci. Takže se na to musíme dívat všichni racionálně, nemít strach, ale uvědomovat si, že v žádném případě COVID-19 není chřipečka. V další části se podíváme na výběr zpráv od Boženky Weitingerové. A sice tyto zprávy jsou ze včerejška, to je z 11.5.2020, tedy z pondělí. V Německu odvolali pracovníka ministerstva vnitra z funkce za článek o opatřeních v boji s koronavirem, ve kterém tvrdil, že nebezpečnost koronaviru není o nic vyšší než u mnoha jiných virů. Ukrajinský ministr zveřejnil, jak vysoký by měl být důstojný plat pro lékaře. Minister zdravotnictví doufá, že v příštím roce výdaje na medicínu budou na úrovni 6% HDP jako v evropských zemích. To se mu asi zdá. Turecko zavedlo nová pravidla pro zahraniční turisty. Rekreace v tureckých hotelích se nyní bude řídit novými pravidly a turisty čekají dost tvrdá omezení. V Německu bylo zaznamenáno urychlení šíření viru. Podle včerejších výsledků bylo v Německu zaregistrováno 667 nových případů nákazy koronavirem. Zemřelo 26 nemocných. Kolik lidských životů stojí kolektivní imunita vůči koronaviru bez karantény? Italské úřady zveřejnily první výsledky testů na protilátky proti koronaviru. V Číně došlo k lokálně zvýšenému výskytu koronaviru celkem v čínské provincii Jilin. Podle včerejších výsledků bylo zaregistrováno 105 případů lokálního nakažení COVID-19. Bylo zveřejněno, o kolik vzrostla úmrtnost v Moskvě v dubnu ve srovnání s loňskem. Letošní dubnové číslo je nejvyšší od roku 2010 a jedná se o navýšení o 15% než loni. V Soči utekla z nemocnice žena s koronavirem, informuje o tom operativní štáb Krasnodarského kraje. Koronaviru v Bílém domě. Jaká bezpečnostní opatření byla zavedena pro Trumpovu ochranu? Nedávno potvrdili koronavirus u tiskového mluvčího viceprezidenta. Dejte si do hlavičky dopisu emblém Wehrmachtu. Proč v Ivano-Frankovské policii potřebují seznam Židů? V Ivano-Frankovské oblasti vznikl nový skandál národnostního charakteru. Vědci objevili nový způsob přenosu koronaviru prostřednictvím slz a očí. Koronavirus byl v celosvětovém měřítku diagnostikován u více než 4 milionů lidí, z toho téměř třetina je z USA. Neočekávaný efekt. Odpady z jaderné elektrárny přilákaly do Japonského moře tropické druhy ryb. Potápěči zjistili, že celkově přibylo ryb a zvýšila se rozmanitost druhů, včetně tropických. Kvůli koronaviru byly zmařeny prezidentské volby v Polsku. Nové se budou muset konat do 2 měsíců. Zelenský by měl převzít Saakašviliho zkušenosti s požíráním kravat. Vojenský expert zveřejnil své vidění události minulého týdne, které jsou tak či onak spojeny s Luganskou republikou.
Narůstají trhliny mezi soukmenovci. Bývalý poradce Bileckého informoval o schématu financování Národního korpusu. Podle zákona mají politická uskupení žít z příspěvků svých členů. Nikdy ale nikdo žádné členské příspěvky neplatil, jen se částky přicházející kdo ví odkud účetně rozdělily na menší sumy, aby bylo dosaženo dojmu, že přicházejí od členů. Rusové dostali doporučení, jak si nejlépe najít slušnou práci po krizi. Rozhodně k získání nové práce nevede zveřejňování fotografií domácích mazlíčků na sociálních sítích. Rok prezidentství Zelenského. Ukrajinci mu dali nepříjemný dárek. Jeho obliba klesla o 30%. Zelenský jen prodloužil smutnou, děsivou a hnusnou tragédii. Koronavirus způsobil problémy zločineckým bandám nacistů na Ukrajině. Ukrajinští radikálové přišli o svůj hlavní trumf a zdroje výdělku. Nemohou pořádat hromadné akce, na které dostávali peníze. Vědci ze společnosti Ruská Arktida a Rozněvť objevili unikátní užitečné mikroorganismy při odběru vzorků znečištěné půdy na ostrově Alexandřina Země. Ukrajinský mistr v boxu Alexandr Usyk se vyjádřil o Donbasu a Krymu. Vynadal ukrajinskému politickému vedení, že myslí jen na území a absolutně je nezajímají lidé, kteří na nich žijí. Generální tajemník Severoatlantické aliance vysvětlil, proč NATO musí zůstat jaderné. Cílem je bezjaderná planeta, ale dokud existují jaderné zbraně, musí je mít i NATO. Rusko nemá právo slavit den vítězství, prohlásil bývalý ukrajinský ministr zahraničí Klimkin. Nemají na to morální právo, protože hlavní princip naší i evropské paměti je nikdy více. Vyzval také Ukrajince, aby byli obezřetní a nevěřili moskevské provokaci s dějinami. Je prostě třeba chápat, že všichni Ukrajinci, kteří zahynuli ve válkách bez ohledu na to, za kterou říši bojovali, položili život za Ukrajinu. Nejvyšší představitel Doněcké republiky poblahopřál občanům k 6. výročí vzniku Doněcké republiky. Před 6 lety obyvatelé Doněcké republiky učinili volbu, která určila osud Donbasu na mnoho let dopředu. Čína odmítla veškerá obvinění ze strany USA z šíření koronaviru. Dokument čínského ministerstva zahraničí obsahuje 24 bodů a důsledně odmítá obvinění ze strany amerických úřadů. Putin přikázal připravit plán na zrušení omezení a na obnovu ekonomiky. Ministerstvo zdravotnictví a Rospotřebnadzor musí skorigovat opatření v boji proti koronaviru. V politické kariéře Michaila Saakašviliho na Ukrajině byla nalezena v uvozovkách ruská stopa. Jestli někdo potřebuje vnést rozkol a napětí do vztahu mezi Ukrajinou a Gruzií, tak je to Rusko. Tragédie v Ománském zálivu, až 20 mrtvých na lodi iránské námořní flotily. Blízkovýchodní média píší, že během cvičení mohlo dojít k osudové chybě. Lékař, dermatovenerolog, který sám překonal těžkou formu COVID-19, informoval o symptomech onemocnění. 5 dní poté, co se dozvěděl o své diagnóze, se mu ztratil čich a chuť. Česká média v uvozovkách odtajnila jméno nebezpečného hosta z Ruska. Detektivní příběh z uvozovkách nebezpečným Rusem, který přijel do Prahy koncem dubna, získala neočekávané pokračování. Má se jednat o Andreje Viktoroviče
Končakova, který měl plánovat otrávení starosty Prahy 6 Ondřeje Koláře a primátora Zdeňka Hřiba za odstranění Koněvova pomníku a přejmenování náměstí před ruskou ambasádou. Ruské velvyslanectví všechna obvinění odmítlo s tím, že od března nepřijel do Prahy ani jeden ruský diplomat. Na Ukrajině začaly rušit omezení zavedená kvůli koronaviru. Ode dneška se již lidé smí procházet v parcích a na dětských hřištích. Svou činnost obnovuje mnoho podniků. Saakašvili předpověděl Gruzii hlad. To se stane, když Tbilisi zničí vztahy s Kyjevem, myslí si uprchlý bývalý prezident Gruzie. Ve vládě Ruské federace sformulovali podmínky pro otevření ruských letovisek. Letoviska na severním Kavkaze, v Krasnodarském kraji a na Krymu mohou být otevřena pro vnitřní turistiku už toto léto. Ukrajinská armáda opět pálí na Gorlovku, byl zraněn civilní obyvatel. Pod palbou nepřítele se nachází obec kolem šachty Glubokaja na západním okraji města, oznámil to starosta Gorlovky Ivan Prichoďko. V Rusku končí režim dní pracovního klidu, oznámil to ve svém vystoupení prezident Vladimír Putin. Putin slíbil mimořádné sociální dávky všem rodinám, kde mají děti. Od 1. června bude zaveden jednorázový příspěvek na děti od 3 do 15 let v rámci podpory při pandemii. Po tomto oznámení se zhroutila stránka státních služeb. Západ se sjednocuje proti Číně. K údajnému utajování podrobností spojených s koronavirem přibylo další obvinění ze strany Německa. Nejvyšší čínský představitel měl v telefonickém rozhovoru nutit šéfa WHO, aby nešířil informace o předávání koronaviru z člověka na člověka a aby odložil varování o pandemii. V Polsku oznámili, že se tragicky nedostává stovek tisíc ukrajinských dělníků. V Polsku může dojít ke zničení úrody, protože místní nedokáží nahradit ukrajinské gastarbeitry. Proč v Rusku lidé nevěří na zákeřný koronavirus? V intelektuálním a buržoazním prostředí závažnost epidemie uznávají takřka všichni. Prostí lidé jsou prostě zvyklí na špatné zprávy a nenechají se vyvést z míry. Ukrajinci jsou ohromeni množstvím testů na koronavirus prováděných v Rusku, informuje o tom moskevský Komsomolec. Přepočtu na milion obyvatel bylo v Rusku provedeno více než 9x tolik testů jako na Ukrajině. Organizátoři hromadného večírku v moskevské oblasti byli předvedeni na policii, informuje o tom tisková služba hlavní správy ministerstva vnitra moskevské oblasti. Herec Jurij Stojanov zveřejnil výši svého důchodu. Hvězda pořadu Gorodok, tedy městečko, pobírá zhruba 60 tisíc rublů měsíčně. Z toho polovina je příplatek za titul Národního umělce Ruské federace. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové ze zdroje rusvesna.su a my přejdeme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Dnešní příspěvek se týká toho, jak část europoslanců chce potrestat Řecko za obranu hranic před migranty. Skupina europoslanců z frakcí Zelených, socialistů, Renew a G v
včera rozjela iniciativu na potrestání Řecka za obranu vnější hranice Evropské unie při pokusu o březnovou a dubnovou migrační invazi, kterou zorganizovaly turecké úřady. 63 poslanců vypracovalo a včera předložilo ostatním k podpisu dopis, který nemohu označit jinak než pokus o překrucování přítomnosti. V dopisu, který má být adresován předsedkyni Evropské komise Ursule von der Leyenové a vedení Evropského parlamentu, obvinují řeckou vládu z odpovědnosti za údajnou smrt migranta při střetech na řecko-tureckých hranicích. Informace o údajně zastřeleném migrantovi a dalších 7 zraněných berou jako fakt. Zpráva o údajné smrti jednoho z migrantů, kteří na řecké pohraničníky útočili zápalnými lahvemi, byla tureckými sdělovacími prostředky zveřejněna až minulý týden, tedy s více než měsíčním zpožděním, bez uvedení totožnosti údajně zastřeleného ani údajně zraněných. Poslanci z uvedených frakcí, v nichž působí i čeští europoslanci za Piráty, tedy frakce zelených, za vládní ANO, to je frakce RNF, a europoslankyně za KSČN, Kateřina Konečná, frakce Guenji. Ve svém dopise tvrdí, že údajně mrtvého migranta podle jakýchsi svědectví zastřelili řečtí pohraničníci ostrou municí ráže 5,56 a také, že to prý vyšetřovali nějací nezávislí mezinárodní vyšetřovatelé. Řecká vláda toto obvinění už během víkendu odmítla jako lživou tureckou propagandu. Tak o tom psali řecké servery pronews.gr nebo l.gr, jejichž zprávy se zatím vždy ukázaly jako přesné. Jedno staré pořekadlo tvrdí, že dějiny se opakují, jednou jako tragédie a podruhé jako fraška. Turecká zpráva mi připadá jako nepovedená napodobenina zprávy o studentu Šmídovi, který měl být 17. listopadu 1989 na národní třídě v Praze údajně ubit k smrti příslušníky pohotovostního pluku SNB, jenž zablokoval pochod studentů. Tehdy zpráva o mrtvém studentu, puštěná do rádia Svobodná Evropa tehdejším disidentem a pozdějším novinářem a poslancem Petrem Úlem, přispěla k zahájení sametové revoluce. Z údajně mrtvého studenta Šmída se později sice vyklubal živý agent státní bezpečnosti Ludvík Zivčák, to však vyšlo najevo až později. Je docela dobře možné, že na řecko-turecké hranici některý migrant zemřel. Vinit z toho řecké pohraničníky jen na základě tvrzení, že měl zahynout střelou ráže 5,56, je však absurdní. Jde o standardní munici vojsk NATO. Používají ji i turečtí vojáci. Mrtvého mohli klidně zastřelit i Turci. Podivné je už to, že se zprávou přišli až po takové době. Jako pravděpodobné považuji, že při střetech na řecko-turecké hranici byli někteří migranti zraněni. Střety byly opravdu velmi tvrdé, jenže z obou stran. Migranti, kteří se pokusili násilím proniknout do Řecka a tím i do Evropské unie, na řecké pohraničníky útočili velmi nevybíravě, například zápalnými lahvemi zvanými koktejl Molotov. Turecká armáda na jejich podporu na řecké pohraničníky a policisty také střílela. Mnohá videa zveřejněná řeckými weby dokumentují střelbu Turků na Řeky nejen granáty se slzným plynem, ale i ze samopalů brokovnic a ostřelovačských pušek. Zraněny přitom byly stovky řeckých pohraničníků a policistů. O tom všem jsem na své stránce přinášel informace a můžete si je níže najít. Dopis skupiny europoslanců o tom však mlčí. Podle nich se stalo v uvozovkách jen to, že Řekové nelegálně bránili migrantům přijít do Evropské unie. Zapomínají dodat i
to, že šlo o nelegální migranty, zcela ignorují veřejně známý fakt, že mezi migranty, kteří se pokusili proniknout do Evropské unie, v čemž jim Řekové úspěšně zabránili, bylo mnoho vrahů, násilníků a dalších v uvozovkách tvrdých zločinců, které za účelem migrační invaze do Evropské unie nechal z tureckých věznic propustit prezident Recep Erdogan. Někdo si možná řekne, no a co, nějaký dopis takových cárů papíru se v tom europarlamentu denně píše stovky. Jenže není dopis jako dopis, tento klade otázky Evropské komisi. Podle jednacího řádu Evropského parlamentu by jim měla komise odpovědět do 6 týdnů a pokud s odpovědí nebudou spokojeni, což očekávám, mohou problém předložit k jednání pléna Evropského parlamentu spolu s návrhem rezoluce, co má v té věci komise dělat. Obávám se, že lze čekat návrhy na co nejpřísnější potrestání řecké vlády za to, že plnila povinnost ochrany nejen hranice Řecka, což jí ukládají domácí zákony, ale vnější hranice Evropské unie, což jí ukládá Schengenská dohoda. Asi vás nepřekvapím informací, že jsem tento dopis odmítl spolu podepsat. Dopis považuji za jednu z krystalických ukázek bruselského farizejství. Během brutálních útoků migrantů podporovaných tureckou armádou a policií na řecké pohraničníky byly frakce, jejíž poslanci dopis napsali mezi těmi, které odmítly pomoci bránícímu se Řecku. Frakce Identita a demokracie, tedy ID, v níž působí i europoslanci za SPD, navrhovala okamžitě zastavit vyplácení migračního výpalného Turecku a peníze převést ve prospěch Řecka na úhradu zvýšených nákladů na obranu hranice Evropské unie. Opakovaně jsme navrhovali uvalit na Turecko sankce za to, jak agresivně vystupuje vůči Řecku. Při zdůvodňování našich návrhů jsme argumentovali mimo jiné střelbou tureckých vojáků na řecké pohraničníky. Nikdo ze signatářů dopisu se tím nechtěl zabývat. O zraněných Řecích nechtěli nic slyšet, stejně jako je vůbec nezajímají mrtví Kurdové, kteří zahynuli při ostřelování kurdských měst na severu Sýrie tureckým těžkým dělostřelectvem, včetně žen a dětí. Zástupci právě těch frakcí, jejichž členové napsali dopis proti řecké vládě, spolu s lidovci odmítli všechny naše návrhy na uvalení skutečně účinných sankcí na agresora Turecko. Až budeme na plénu Evropského parlamentu tuto záležitost projednávat, tak jim řeknu, že když mlčeli k turecké střelbě do Řeků, kteří se před útoky migrantů a turecké armády na hranici museli opevnit valem, tak ať laskavě mlčí i k údajné a zatím rozhodně neověřené zprávě o smrti migranta. Postup řecké strany byl podle mého názoru legitimní sebeobranou. Řekové nebyli ti, kteří začali s násilím, bránili sebe, svoji zem, svoje blízké a konec konců i nás před invazí násilníků, mezi nimiž byli podle zpráv z místa i váleční zločinci z Islámského státu. Tolik příspěvek od doktora Ivana Davida. Vážení a milí posluchači ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.